všechny jsou nově světatelný. Buď tady chčije celý víkend, nebo to jsem pere jak blázen. Dneska jsme teda měli zatím oboje, takže uvidíme, jaký bude večerní pokračování. No, bude chcát? Bude. Já, že by mě to nepřekvapilo. A co vy, gumáky máte? Že byla ta apokalypsa. Byla ta apokalypsa jednou jak byla. Ty vole, to nepřipomínej. Tak pojďme. Ještě něco máme.